Margita sedí u stolu, v ruce slivovici drží. V klidu si přemítá, kudy dnes asi pes běží. Ty chlupy a to štěkání mi v noci nedaj spát. Horst to snad všechno zachrání, stačí zaplatit akorát. A kolik za to Horst chce? Dá se znova a znova. On nesnáší zvířata, už od dětství z domova. 50 000 nebo flašku rumu. Hlavně ať ten psí cirkus zmizí z domu. Muž jen krčí rameny, to lidi dělají za peníze. Horst má doma taky účty, Horst má svoje krize. Margitě svět se zbořil právě, když říkal, že to udělá zadarmo. Ne, dá mě! A kolik za to Horst chce? Zní pořád dokola. 50 000, možná míň, možná víc. Ty vole, co je to za vola? 50 000 nebo flašku rumu. Hlavně ať ten psí cirkus zmizí z domu. A tak v hlavě řeší, jak sundat čoklí partu. Margita si píše seznam, volá Horstovu mordpartu. Měl to dělat zadarmo, je to prý kamarád. Kamarád, co má střílení zvířat rád. Teď babo, rať! A kolik za to Horst chce? Zpívá celá ves, paní poslankyně. Tohle je děs, volič má z toho přes, když mu chce vládnout tenhle věc. Hej, ty chlupatej bejku, ty jeď, ty zatanči. Hej, ty bejku, ty jeď, ty zatanči. Margito, a ty jdi do, Margito, a ty jdi do, Margito, a ty jdi do. A ty Horste, ty pojdi hladem, ty nekonečnej sráči.